Kapitola 0 až 20b, strana 7. První cvičení. Spočítej a napiš. 6 bez 4. 2, příklad do 10, jsme se učili dávno. 16 bez 4, jak to bylo na minulé stránce, když 6 bez 4 rovná se 2, tak 16 bez 4 rovná se 12. Zkusím sčítání. 7 a 1, Leky. 8. 17 a 1, jako na té předchozí stránk, na těch předchozích stránkách, 17 a 1, 18. No tak, já si myslím, že kdo umí počítat do 10, lehce si poradí i s těmihle příklady. Do 20 jdeme dál. Druhé cvičení. Nakresli na osu a napiš. Potřebuji modrou a potom červenou pastelku. Tak nejdřív si mám modrou. Adu, jdu kreslit na osu. 3. 1, 2. 1, 2, 3. Už jsem se málem spletl. Tak, 3. Čárku a nakreslím na osu a označím. 4, 5, 6. 6. Mám 3, 6. 9, 7, 8, 9. To začíná být zajímavé. 12, 10, 11, 12. Že bych zase poposkočil o 3. 13, 14, 15. A jo. 15. To je zajímavá řada. A ještě 18. Jestli 16, 17, 18. Ta modrá čísla poposkakují po třech. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Hmm, co pak asi bude někdy ještě dál? Hmm, nevím. Vemu si červenou pastelku. Červenou pastelku už mám, takže začnu pět. 0, 1, 2, 3, 4, 5. To je tady. Před šestkou. 10. Tak to je tady, to je hnedka za devítkou. 15, takže do té řady 3 a do té řady 5 patří stejně 15, 20, 19, 20. No a tady mi to přijde, že se poskakuje po pěti. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 a jo, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 0, 5, 10, 15, 20, co pak možná někdy bude dál, nevím. Jdeme na další cvičení. Tak, pošťáci, roznášíme, roznášíme dopisy. Tak, abych mohl dobře roznést dopisy, tak si pro jistotu označím tady desítkou tu silnější čárku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, a teď už se mě bude roznášet lépe vypočítám si dopis. 19 bez 6, 9, bez 3. No už bych to spletl. Takže znova, 19 bez 3. 9 bez 3 je 6, 19 bez 3 je 16. Kde pak to budu hledat? No určitě za desítkou. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak, 19 bez 6, na to si musím vzít modrou pastelku. 9 bez 6, 3, 19 bez 6, 13. Zase za desítkou, 11, 12, 13. Já si myslím, že žlutý, hnědý, toto je možná oranžový, černý dopis, roznesete sami. No a podíváme se na poslední, čtvrté cvičení. No, tady to bude. Možná lehčí počítání, ale horší kreslení na osu. Spočítej, nakresli na opusu a napiš. Tak, já se vrátím k černé pastelce. 16 a 1 rovná se 17. 17. Nebude to až u dvacítky, protože se mi sem ještě musí vejít 18, 19 takže to bude blízko, blíž dvacítky než desítky, ale ještě to musí se sem vejít ta dvě čísla. Vypočítám další. 17 bez pěti, 12. Kde pak to budu hledat? Mezi desítkou a dvacítkou. Bude to blíž k desítce, ale nebude to úplně u desítky, protože tady mezi tím musí být ještě místečko pro jedenáctku, takže to bude kousek dál. Já bych to viděl někde tady. No, a jedna a čtyři pět. A pětka není mezi desítkou a dvacítkou, ale je mezi nulou a desítkou. A je to přesně na polovině. Přesně na polovině. Tak, kde pak je to? Odhadnu to? Já si myslím, že jsem se trefil. Pětka. Tak, celá strana sedm, projdu tam.